Dobrý večer. Trošku vydejchám, abych mohl mluvit. Já jsem David Šíp ze záchranné stanice v Jaroměři a vyrazil jsem sem proto, abych tady sebral tady ty vajíčka, protože na základě informací, které máme od lidí, tak samice, která mimo jiné byla svého času i u nás na záchranné stanici, tak byla zabita před 2 dny na sloupu elektrické energie a samec, proto víme i, že to je samice, přesně, a samec tady od té doby seděl sám na vejcích, což by ještě tak den asi zvládl, den možná 2, ale pak už by se na to vykašlal a přiletěl by, nebo pak už by se na to vykašlal, už by to hnízdění stejně zaniklo a takže jsme se rozhodli zasáhnout. Ty vajíčka půjdou nám do líhně. Pokud se z nich něco vylíhne, tak ty mláďata postupně pak rozházíme ve spolupráci s jinými záchrannými stanicemi do jiných hnízd, tam, kde je menší množství mláďat, kde budou ty mláďata stejně velká v rámci adopce. Jedná se o výjimečný případ, proč tu jsem, kdy jsme zvažovali, jestli zasáhnout nebo nezasáhnout, protože obecně se ornitologové i záchranné stanice se snažíme do přirozeného hnízdění ptáků zasahovat co nejméně, ale tady v tom případě tím, že tady je jasný vliv člověka, tím, že ten čáp se zabil na těch drátech, tak se jedná o ten výjimečný případ, kdy jsme se rozhodli, že zasáhneme. Všechno jsem konzultoval nejen ze své pozice předsedy Národní sítě záchranných stanic, ale i s kolegy z Agentury ochrany přírody a krajiny s Petrem Kavkou, nebo s předsedou České společnosti ornitologické Tomášem Bělkou a s amatérským ornitologem Dušanem Vodnárkem, kvůli kterému tady vlastně je i ta kamera. A dohodli jsme se, že tady to řešení v tomto případě je vhodné, ale spíš jenom jako výjimka potvrzující pravidlo. Pokud by se tomu čápovi stalo něco z přirozených příčin, tak bychom do toho nezasahovali a nechali to na přírodě, protože ta příroda prostě někdy je holt krutá. A je fajn, že si jako lidé tady toho všímáte, že se tomu věnujete a že o to máte starost, o to, co se děje v té přírodě. Komplikace. Ale ne všude jsou ty hnízda pod kamerama a tohle to, co vy vlastně vidíte, tak jenom střípek toho, co se v té přírodě děje. A pokud chceme těm zvířatům opravdu pomoci, tak jsme se měli snažit hlavně o to, aby měli dobrý domov. Nikoli jenom to jedno hnízdo, ale také, aby měli dostatek potravy, aby měli co žrát. A
třeba zrovna pro ty čápy, mimo jiné, je velmi důležité takzvané bezlesí. To jsou místa, kde neroste les a kde mohou oni lovit potravu. Jejich nejmilejším místem pro lov potravy jsou mokřadní louky a musí to být jen mokřadní louky, mohou to být i obyčejné louky, pastviny, suché louky, protože když čápy se živí obojživelníky zdaleka, jejich hlavní potravou nejsou jenom žáby, to vlastně víte velmi dobře, když sledujete to hnízdění, že často loví i plazy, loví hraboše, všechno možné a tady tu potravu hledají na těch otevřených bezlesých místech. A lidé si dneska myslí, že to nejcennější v té přírodě, co máme, tak je les, ale není tomu tak. Lesy jsou velmi důležité, ale právě to bezlesí je nejen velmi důležité pro čápy, ale i také velmi ohrožené. Je ohroženější třeba než deštné pralesy. My sami se, co by záchranná stanice nebo skupina Jaro, věnujeme snaze o ochraně pralesů. Máme přímo i lidi, kteří pracují na záchraně pralesů, ale také se právě věnujeme i ochraně toho bezlesí, protože je to velmi důležité. To je všechno. Mějte se hezky, já letím s čápama do Líhně, nebo s vajícema do Líhně, ať nám nezastydnou. A děkuji za vaši pozornost a děkuji, že to hlídáte. Mějte se krásně a dobrý večer, dobrou noc.